Prestižní cena Éra živnostník roku je soutěž určená všem podnikatelům, kteří se nebojí veřejného hodnocení své práce a výsledků. Ambicí soutěže je poukázat a ocenit nejlepší firmy a živnostníky a pomoci jim ke zviditelnění v médiích a získání nových obchodních příležitostí. Prestižní ceny v této soutěži v Jihomoravském kraji byly vyhlášeny ve slavnostních prostorách hotelu International v Brně. Lidé, dámy a pánové, pracují v jednom nejstarších oborů pekařském řemesle. Jsme regionální pekárna živnostnického charakteru. V letošním roce slavíme 20. výročí. Svým všeoborovým a regionálním zastoupením je soutěž největším podnikatelským kláním v zemi. Letos se v Jihomoravském kraji do soutěže přihlásilo 140 podnikatelů. V takto ostré konkurenci ale mohou zvítězit jen ti nejlepší. Takže na třetím místě se umístil pan Jaroslav Pešák. Pane Pešáku, všechny ceny jste dostal, máte toho hodně, takže vám ani nemůžu popřát pravicí. Ještě krátce, co na to říkáte? Je to pro mě rozhodně překvapení. Já už jsem se jednou zúčastnil tady toho, samozřejmě obsadil jsem druhé místo před 4 lety. Byl jsem jeden z prvních, tak kdy to začínalo, tak mě to zase potěšilo. A konkurence je větší a slyšel jste sám, že to není legrace se teď prosadit, ale jste opět na stupních vítězů na Beně, takže ať vám to všechno funguje a ať jsou ty výrobky dobré a nejsou smažené a potom rozmažené, to nemáme rádi. Ano, chtěli bychom, aby to tak bylo. Děkuju. Děkujeme, ať se vám daří. Úspěšné pekařství Jaroslava Pešáka v letošním roce slaví již 20. výročí. Krásné umístění v soutěži živnostník roku je tak hezkým dárkem ke kulatým narozeninám. Tak my jsme provozovna živnostenského charakteru, zásobujeme region kolem Velkých Pavlovic, děláme převážně ruční výrobu, naše výrobky jsou denní spotřeby, neděláme nic dopředu, takže naše výrobky jsou kvalitní a čerstvé, který dostane zákazník. Zhruba děláme tak 700 kusů chleba denně, je to takový průměr 2500 rohlíků plus jemné pečivo, koláče, vánočky, záviny a tak dále. Nejvíc nás mrzí to, že v obchodních řetězcích a v těch jsou výrobky zmražené, které se dováží a mají půlroční záruku, což si myslím, že dnes to zákazník čte, že jsme jakýmsi takovým odpadkovým košem potravin ve střední Evropě. Lidé nekoukají na kvalitu toho výrobku, ale především na cenu a trvanlivost a to si myslím, že není správný. Gratulujeme Jaroslavu Pešákovi k výbornému umístění v soutěži živnostník roku a přejeme hodně úspěchu i nadále.